Dostáváme se na příčku nejcennější v této kategorii k prvnímu místu národní ceny za kvalitu v rodinném podnikání. Na tom pomyslném zlatém místě se za rok 2022 umístila společnost Thermoservice Transport SRO. A my se teď podíváme trošku do zákulisí této firmy díky medailonku, který pro vás máme přichystán. Za mnou je naše firma Thermoservice Transport. Nacházíme se na jihu Brna. Jsme zejména dopravní firma a přepravujeme sypké materiály. Na trhu jsme 31 let a dá se říct, že já jsem druhá generace. Táta byl první, ten už bohužel nežije, ale ve firmě jsem obklopen svými dcerami, synovcem a přítelmi dcer. Já už od vysoké školy jsem tady jezdila brigádně s nákladňákem. Od začátku svého života jsem v tom žila, takže ráda tady v tom budu pokračovat a pokračuju. Jsme pyšní na tento náš výrobek. Výrobek je v podstatě ze 100% recyklovaných odpadů a v podstatě tento výrobek přidáváme místo kameniva a písku do betonu. Ten beton pevnostně splňuje v podstatě normy a prodáváme ho na různé stavby a tak dále. Jsme rádi, že i v této nejisté době se nám daří firmu držet v dobrých číslech a letos dosáhneme rekordního obratu až 350 milionů korun. My jako firma Thermoservice Transport jsme se přihlásili do soutěže Národní cena za kvalitu v rodinném podnikání, protože jsme se chtěli porovnat s ostatními rodinnými firmami a zjistit vlastně, jak na tom jsme. Prosím, aby za námi tady přišli si ocenění převzít. Tomáš Pokorný, majitel a generální ředitel, a Eliška Pokorná, dcera jednatele. Poprosím, aby tě doprovodíme potleskem, přichází až zezadu ze sálu. Speciální fanfára pro vítěze. Společnost Thermoservice je tradiční rodinnou firmou z Brna, funguje už 30 let, zabývá se autodopravou sypkých hmot, výkupem, ukládkou, recyklací stavebních odpadů a komplexním řešením v oblasti zemních prací a zakládání staveb. A slogan firmy je Naše kola se točí už od roku 1991. Slyšel jsem něco o takové rodinné historce, o založení té rodinné firmy, o tom, že byly prodány perly manželky, pak se koupil kotel, ten se opravil, prodal a takhle začalo podnikání. Byl to risk, byl to zisk, je to pravda? Hotel? Kotel. Jo, kotel, já jsem nesměl. Možná to byl hotel. Je to tak, jak vypovídá samotný název naší firmy, tak jsme začali trošku jinak. Začali jsme opravdu opravami kotelen, rekonstrukcemi a při této činnosti jsme vyváželi stavební odpady, které se po 30 letech asi u naší firmy staly nejdůležitější jako součástí, protože ty auta, co vozí, tak jsou zejména stavební odpady, sypké hmoty ve stavebnictví. Takže ano. Bylo potom na ty perly koupit je zase zpátky? No. Slyšíme říct pravdu. Moje perly, co máme ve firmě, tak jsou moje tři dcery, z toho dvě už jsou plnoletý a pracují tam, tak z toho mám asi největší radost. Tak blahopřeju ještě jednou, děkuji. Děkujeme.